lepší nebo než nějací Ukrajinci, to se zbláznil ten člověk. Já vám, dámy a pánové, nikdy už tuhle ostudu dělat nebudu. Občané České republiky, Češi, Moravané a Slezané, jsou za mě 100krát slušnější než nějací skorumpovaní ožralové z Ukrajiny. A já vám teď tady říkám, že pro nás budete na prvním místě vy, nikoliv oni. Ukrajina už nebude naší prioritou. A tenhle ten moment, který prostě máme tady historicky před námi, prostě musíme uchopit. Je to stejná doba jako v roce 1918, když prostě Masaryk, Beneš, Rašín, Štefánik měli možnost vyhlásit nezávislé Československo. Teď máme podobně unikátní šanci. Ta se nemusí opakovat. Ta se fakt nemusí opakovat, protože v danou situaci, pokud my tady zase si znovu zvolíme pětikoalici, tak oni nám přijmou migrační pakt, oni nám přijmou euro, oni nám přijmou Green Deal, ETS 2, zavřeme uhlí, tady důl ČSM, poslední důl, který se teď zavírá aktuálně, tím tady končí v podstatě havíství jako takové. V Mostě, kde máme druhý, tam máme zásoby na 60 let uhlí, to chtějí zatopit. Hodnotu za biliony korun, oni to chtějí zatopit vodou. Chtějí zavřít prostě tady všechny uhelné elektrárny, protože už se to nevyplatí díky těm emisním povolenkám. A chtějí samozřejmě vám zásadním způsobem zdražit život. Tady v Moravskoslezském regionu je nejvyšší nezaměstnanost celé České republiky. Karvinsko 9,3%, Ostravsko 7,4%, Bruntácko 7,2%. Oni nám furt budou vykládat, jak je tady nízká nezaměstnanost. Není. Ti Ukrajinci nám zavírají samozřejmě místo a za druhé, jak se tady zavírají ty fabriky jedna za druhou, no tak prostě to se někde musí projevit. Ti lidi už pomalu nemají práci a skutečně prostě, když už ji mají, tak je velmi mizerně placená. A do toho prostě máte nejvyšší ceny elektřiny a plynu na světě při přepočtu na paritu kupní síly. Představte si, jasně, jo, oni nám můžou říct, my máme vyšší průměrnou mzdu než Maďaři. A je to pravda. No jo, ale Maďaři platí za elektřinu 1/3 a za plyn 1/7, co my? To je potom něco jiného. Ono je něco jiného, když máte stovku v kapse a pivo stojí 5 korun nebo 60 korun. To je sakra rozdíl v tu chvíli. A oni prostě mají všechno daleko levnější, než máme v současné době my. To znamená, tahle vláda vám zařídila nejdražší energie na světě, nikdo je nemá dražší. Nikdo, opravdu nikdo, než my při přepočtu na paritu kupní síly. A teď vám do toho od roku 2027 chtějí přidat ETS 2, čímž vám zdraží plyn, uhlí, pohonné hmoty a tím pádem všechno. Protože v každé housce, kterou koupíte na krámě, je promítnutá cena elektřiny, plynu, pohonných hmot. Někdo, kdo peče tu housku, tak to musí svítit, musí zatopit té peci a musí to dovízt na ten krám. To znamená, to, co stojí elektřina, plyn a pohonné hmoty, to najdete v té housce. Když to bude levnější i ta houska. A do toho samozřejmě marže obchodních řetězců, které se tady z nás udělali Klondike a které my v SPD chceme za každou cenu okamžitě utnout, protože oni mají například, třeba Kaufland zveřejnil, že má trojnásobnou marži než Německo. Lidl dvojnásobnou marži než Německo. Podívejte se do Polska, tady předpokládám, že spousta lidí z Moravskoslezského regionu jezdí na velké nákupy do Polska. No proč? Protože zemědělci nemusí platit sociální, na některé potraviny tam není DPH a hlavně, když tam Biedronka jednou přestřelila marže, tak ji dali pokutu v přepočtu na naše 40 miliard korun a už si to tam nikdo nikdy nedovolil. Pojďme seknout přes ty prsty, čeho se pořád bojíme? Proč pořád musíme mít vládu, která když nemá peníze, tak je bere vám z kapsy? Vy za poslední 4 roky vám klesla reálná mzda o 10%. O 10% si to koupíte díky inflaci, míň, než jste si to koupili před 4 lety. Ale banky vydělávají nejvíc v historii. Energetické společnosti vydělávají nejvíc v historii. Zbrojaři vydělávají nejvíc v historii. Ti navýšili svoje zisky o desítky miliard. No tak kdo má teď začít platit? Asi zřejmě oni ne. Jo, tak jasně, jeden z nich. Tak pojďme prosím už přestat neustále sát do kapes lidem a pojďme si došlápnout na ty korporáty, na ty, na které se Fiala se Stanjurou bojí si sáhnout, protože samozřejmě oni by okamžitě zařídili negativní mediální kampaně a ty by doteď neskončili. Jenže naše výhoda je, dámy a pánové, v tom, že nás už ty média nemají rádi teď. To znamená, na mě, když někdo přijde a řekne, my si na tebe zaplatíme v Blesku a na Seznamu článek, tak no a co? Ty o mě stejně celou dobu píšou úplný nesmysly. Takže my máme tu svobodu, kterou vlastně měl Donald Trump a kterou měl Robert Fico na Slovensku.
Že tím, že ty média nás nesnáší, tak jako nesnášeli je, tak my se jich nemusíme bát. Protože nic horšího na nás už nemůžou pustit. Oni se snaží celé roky nás likvidovat. Tudíž v tuhletu chvíli, samozřejmě, že Fiala a Stanjura se nepostaví proti Strnadovi, proti Třetinskému, proti dalšímu, protože ty, když budou chtít, tak je do týdne vyřeší. Do týdne je vypnou. Přijde 5 článků, jeden na dozimetr, druhý na kampeličku a tak dále a je konec s nimi. Ale na nás už si můžou psát, co chtějí. A už je to úplně jedno a hlavně vám je to jedno, co tam napíšou. To je to nejdůležitější. Já si pamatuju, když mě začali psát občas na Seznamu, takový ty nesmysly, prostě nějaký úplně smyšlený kauzy, tak mě vždycky psalo spoustu lidí. Jo. Třeba stovky lidí mě posílal ten článek, podívejte se, co o vás napsali. A teď, když napsali naposledy, že mám vyleštěný boty, Porsche a nagelovaný vlasy, tak už mě to nepřišlo vůbec od nikoho. Lidi už to prostě neřeší. Jim je to absolutně jedno. A to je naše svoboda. Vy nám dáváte tu svobodu, protože prostě už tyhle bláboli nečtete, neřídíte se jimi a řídíte se svým vlastním rozumem. Takže, dámy a pánové, pokud chcete levné energie, my víme, jak na to. To se dá udělat. V momentě, kdy vykoupíte ČEZ, jako například ve Francii, před 3 lety vykoupili Electricités de France, 16%, my potřebujeme 30, oni vykoupili 16%, tak začali stanovovat cenu elektřiny vyhláškou. Ve Francii není žádná lidská burza, vyhláška, tečka. Slováci se dohodli se slovenskými elektrárnami, kde mají jenom 30%. My máme ČEZ 70, oni tam mají jenom 30%, oni to mají obráceně. Ale udělali s nimi dohodu, že až do roku 2026 mají zastropovanou cenu za 1 MWh 64 €. Takže Slováci platí polovinu za elektřinu, to co my. To samé Maďaři. Jenom my tady platíme lipskou burzu, jsme blázni. A do toho ještě platíme, nejenom, že platíme svoji vlastní elektřinu za německé ceny, my ještě ke všemu, když si chceme postavit Dukovany, tak děláme takzvanou notifikaci. To nevím, jestli víte, to totiž téměř neproběhlo médií. My musíme požádat o svolení Evropskou unii, abychom na vlastním území mohli postavit vlastní elektrárnu. A oni nám v rámci toho svolení řeknou, jaké peníze na to můžeme použít, jakým způsobem a s kým to můžeme stavět a hlavně, to je úplně nejdůležitější, kde a za jaký podmínek budeme tu elektřinu, kterou tam budeme vyrábět, prodávat. To znamená, součástí notifikace na dostavbu Dukovan, dobře poslouchejte, je náš závazek prodávat 70% veškeré vyrobené elektřiny z těch nových bloků po celou dobu životnosti toho bloku až do roku 2096 přes Lipskou burzu. To není vazalství. Oni nám pořád říkají, jak nás Putin bude vydírat, teď oni nás vydírají celou dobu. To je prostě čisté vydírání, nic víc, nic míň. No a co udělal Orbán? Orbán na ně udělal dlouhý nos, domluvil se s Rosatomem, s ruskou společností, celé jim to financuje Rosneft-Bank, ne celé, aby byl přesně, aby mě někdo nechytal za slovo, stojí to 12,5 miliardy euro dostavba té pákše, té jaderné elektrárny a Rosneft-Bank financuje 10 miliard z toho, 80%. A aby to nebylo málo, no tak 40% offsetů jde do maďarských firm. To znamená, je to obrovská podpora i maďarského průmyslu. A na nějakou notifikaci se Orbán nekašle. Takže pojďme prosím pěkně konečně přestat být ti hujezi v té Evropské unii. Já si pamatuju, musím říct, že asi nejlepší komentář Michala Půra to tenkrát zasvítil, když byl v nějaké debatě a teď tam seděli ty opoziční politici s koaličníma a bavili se o tom, že Evropská unie vydala nějakou novou směrnici, která nám zase má platit. A teď říkali, že Poláci k tomu poslali 76 připomínek, Maďaři, že k tomu poslali 63 připomínek a Česká republika 8 připomínek. A Půr na to řekl, aha, takže o 8 více než obvykle. Prostě my všechno odkýváme, jak nej... A ten, kdo to odkývá, ten nikdy nic nedostane. Nikdy nic nedostane. Pokud něco na první dobrou odkýváte, nedostanete nic. Takže my máme uhlí. Uhlí mělo skončit v Evropě, v Evropské unii do roku 2038. Poláci si to prodloužili do roku 2048, si to projednali, a my jsme hujersky řekli, že už to končíme 2033. Tak jsme úplný pitomci, nebo jako fakt jsme upadli někde na hlavu. Já jsem se bavil se svýma kamarádama v Indii, protože jsem tam pracoval pro jednu firmu, a říkají, vám tam něco míchají do pití, ne? No nemožný, prostě. Vy jste vyplý mozek. To prostě, jako, vy se tady bijete v prsa, že neberete ruskou ropu. A berete drtivou většinu ropy od nás. A kde myslíte, že ji bereme my? Jako, my kupujeme všechno z Ruska. My tady žádnou ropu nemáme. Rafinérie jsou tady vlastně Rosneftem. Tak jste normální? Jako,
Vy to kupujete od nás jenom s přirážkou, my jsme v pohodě, my si účtujeme. Ale prostě vy jste úplný blázni, vy jste se tam museli zbláznit. Oni si to fakt myslí, že jsme se tam zbláznili. Já říkám, že jestli něco rychle neuděláme, tak vám garantuju, že tady z té Evropy se udělá takový skanzen a jednou ty bohatý turisti z té Indie a z té Číny sem budou jezdit do toho spojeného evropského chalífátu, kde už budou vládnout samozřejmě jenom muslimové a budou jim říkat, tady vznikala průmyslová revoluce. Tady dneska, kde už jenom prostě ty mešity a všechno, tak tady kdysi to jako docela začínalo. A ty turisti budou říkat, tomu nechce to, tomu nemůžeme věřit, to není možné. Prostě a jednoduše, my, dámy a pánové, jsme Českou republiku nedostali zadarmo. Naši předkové ji vydřeli a obětovali za to často svoji svobodu nebo svůj život. Alois Rašín byl vězněn a byl odsouzen k trestu smrti. Akorát měl kliku, že když zemřel František Josef I. v roce 1916, tak jeho nástupce Karel I. vyhlásil amnestii a díky tomu Rašína nepopravili. Ale ti lidé byli ochotní za naši zemi položit svůj život. A my tady dneska budeme říkat, já bych měl problémy v práci, jo? Nebo já bych měl tady, co by si o mě řekli sousedi. Mě to absolutně nezajímá. Dámy a pánové, mě to absolutně nezajímá. Tenhle národ odolal v momentě, kdy jsme byli 400 let pod nadvládou Rakouska-Uherska, pořád tady jsme. Tenhle národ odolal nacistům, tenhle národ odolal bolševikům a tenhle národ určitě odolá i těm progresivním liberálům z Bruselu. Ale je čas, abychom se konečně zvedli a začali s tím něco dělat. Odložili naši letargii, odložili naši lenost, odložili to, že prostě budeme říkat, že je to pro nás, teď se to nehodí a teď zrovna na to nemáme čas. A konečně si 3. a 4. října vzali tuhle republiku zpět. Podívejte se, co se děje na celém světě, podívejte se, co se děje v Americe po vraždě Charlieho Kirka, podívejte se, co se děje v Anglii, podívejte se, co se děje ve Francii a pojďme se už konečně zvednout. Máme unikátní šanci, tak si pojďme vzít Českou republiku zpět. Už nebudeme jako cizinci ve vlastní zemi, pojďme je vyhnat od koryt, pojďme začít zase znovu vracet do naší politiky zdravý selský rozum, protože to je to, co my lidi potřebujeme.